Uvidíme, jak to dopadne po boji s velkým Jonesem. Tak pojď, nasekám tvoji bílou prdel nasekanou. Nasral si mě a teď štípeš. To je neuvěřitelné. Třetí víra pro Salieriho. A teď se držte, dámy a pánové. Frederick, zvaný tlu. Ilmoituksetkin ja mainoksetkin jätetään. Sinne voi tulla. Šílenče! Jdeme, Ennio. Šílenče! Tak se ukáž, jak to umíš bez bouchačky. Zabiju tě! Oh,
No. Nice. Chyťte ho! Co to było? Jakiś batoces.